že bych vám o tom příběhu s Čupakabrou měl něco říct. Ano, ano, hned jak porazíš tu zrůdu. Tamhle je! Nikdy jsem neviděla nic tak hrozného. Tofíňo, ach ne! Ne! Páni, fakt je tam příšera. Teď běž, dostaň ji! Dobře, jo. Hej, zrůdo, tady jsem. Jsi připraven to schytat? Nazdar, tenisne. Proč mě nepřekvapuje, že jsi tady? Animo, co jsi to udělal? Trochu jsem cestoval od našeho posledního setkání. Sbíral genetický materiál z nejstrašnějších zvířat světa, abych shromáždil nejlepší biologické tělo, jaké je možné. A tohle je poslední kousek mé skládanky. Proč se každý chová, jako by kozy byly děsivé? Týká se to všech staroušů? Už brzy poznáš kozí hrůzu, chlapče. Tohle zařízení mi umožňuje vysát pravou podstatu z těchto zvířat a pozbírat a následně také využít jejich nejdůležitější síly. Musíš toho tvora zastavit, aby neurášel naše kozy. No jo, nelamte si s ním hlavu, už nejmíň milionkrát jsem ho porazil. Čupakabra! Tu už jsme přece určili. Raz byl odhalen. Vy to nechápete, míříte na toho nepravého. No, doufal jsem, že získám primární vzorek pro vlastní vylepšení, ale tvoje skryté schopnosti poslouží lépe při likvidaci tohoto škůdce. Teď bych měl získat čas potřebný k pozbírání kozí podstaty potřebné pro mou dokonalou formu. Vážně je z nich nejlepší. Sousedé, Fofíňo se proměnil, aby ochránil naše stádo před zlou Čupakabrou. Chcete jít znovu po mně, co? Správně, Fofíňo, postarej se o kluka, než provedu svůj vlastní výzkum. Jak se někdo tak může bát koz a tak milovat kozí sýr? Přestaň! Bene, řekni všem pravdu a vesničané ti pak pomůžou. Když se dozví, že příběh o Čupakabře byla snůšta lží, naštvou se. Ale teď jsou naštvaní, protože si myslí, že jsi to ty. Dědo, no tak musíme Benovi pomoct. Můj bože, Bene, už jdu, chlapče. Hej, kozo, nech mého vnuka na pokoji.